Takže čus lidi, já vás vítám u nového vzdělávání podzemka a to bude jen takový chvilinkový videjko. Já jsem dneska nedostal okřídli nějak, protože mi zítra dojde to, tak tady zkusíme jenom jako toho, buď to bude na tak sundat podzemí, nebo jak nesundat podzemí. Je to jenom, jak se s ním poradíme, takže jdem na něj. Dobře, první kritik. Točím to na poprvé, protože přeskočíme, nedali jsme to, nevadzi. Tak jo, až to zkusíme na S3, tam taky možná něco padne. To je jenom takový chvilinkový, jako kdyby jeden let's playček mini, který vydám ještě dneska, pro jistotu. Abych vydal dneska taky nějaký videjko a zítra už se našetřím hubičky, odjedu, nechám si tam poslední touhu a už jdu do školy, bohužel. Dneska je 9. Jo, tady už bude ta touha super, jinak jsem si tady dneska, jako odjíždím si tady pořád sám. Tak pojďme, duše, to nebudu přeskakovat. Jo, pojď, přežít a kryt. Tak ne. I když dám kryt, počkat, já nevím, jestli jsem dával tady vůbec podzemko, ale to je, jo, dával. Tak jo, a ještě možná S1, tam mi taky dneska padl okřídl, ne, tam, jo, já nevím, kde mě, ne, na S1 už jsem to měl, jak to tak uvidíte všechny moje postavy, takže to by mohlo být dobrý, jako z obou dvou hledisek, jinak teďka stahuju Skyfall, na to včera nechtěl dívat, tak jo, tak, kolik ti uberu? Dobře, první kryt, super, pojďme. Aha, to taky ne. Jenom se tady podíváme na cech. Jo. A ještě vyjde jedno video, kde sundáváme podzemka. To vyjde 11. na S2, na S13, kdy sundáváme podzemko. Takže to vím, že úplně určitě vyjde. Takže tady z těchto postav bude určitě vycházet let's play. Já se pojďám na S2, tam už jsem dlouho nebyl. To je jen takový mini let's playček, jenom jsem chtěl jenom tak trošičku udělat nějaký to a ono se mě to nějak rozjelo, tak to udělám. Jo, jsou tady, wow. Já už si teď moc, jo, pamatuju si ještě heslo. Jo, tak to si pamatuju. Jenže tady to budu odjíždět až zítra. Jenom, jo, jdu, no super, to je dobrá věc. Co tam mám založenou hospodu do konce. Nepotřebuješ. Co toto? Nechceš. Super. No. Tady můžu zkusit bez toho podzemku. Jo, dokonce. Stáj. Tady bychom mohli něco sundat i bez zvířete, protože tady jsem měla nastavený jako kámoša jsem mu říkal, ať to nechal. Už je vlastně to, že si to nechám a že to budu dělat sám. Když to odklikám sám, tak dokonce by tady mohlo být něco. A za možná starý tak 2 roky ta postava, nevím. Jo, toto je můj starý. Stále čeká, jo. Ještě myslím, že portál je od levelu 99. Já s tím nejsou jistý, jo. Jo, takže tady jsem maximálně to před 2 rokama, toto byl můj starý channel. To už si smažu, protože musím dát novej. Tak jo, na intku, na hovno. Tak, jdeme. Zkusíme tě. Teďka nevím, co je to, počkej. Ale myslím, že to je veřejný drak, jo, tak toto je větší. Jo, takže tady mám docela dobře sundaný podzemka, tak pardon, to se omlouvám. A tímto to s vámi končím, takže čus lidi!